A Jožko, já blahopraju, protože jak to skončilo, dělal jsem si anketu mezi divákama, byli nadšení, někteří si zabečali, někteří se zasmáli, pak to patří tady k této retroje. Prosím tě, jak se ti hrálo, když to autorovi? Já jsem se snažil nehrát. Já to nechci nějak komentovat, to ukáže až premiéra. Nicméně jsou tam v jiné pozici než herci. A snažím se držet rad režiséra, dramaturga, Ladi Fekara, Vřeti Rychlíka. Tak nevím, co bych víc řekl, člověče. Na to já jsem teď aj trochu z toho vyčerpaný, že je to náročný. Jsme na jevišti s přestávkou asi 2 hodiny 50 minut. Teď je to ještě takový moc živý po té děkovačce. Co by k tomu ještě patřilo říct tomto? Pro kého to máš? Tak pozvat, pozví ještě diváku, pozví horňáku, oni ty horňáci by to mohli vidět, že? Veličani hlavně. Já jsem na toto skeptik, já jsem ve Skorenicích v životě neměl besedu tomto ze čtenáři, protože tam ti lidi řeknou, a to bylo jinak, to tak nebylo. A to si myslím, že to samé by bylo tady s horňákama, i když Jožka Slovák se odstěhoval, to už ho málo kdo pamatuje. Samozřejmě, že zvu horňáky, však je tady Petr Mička, Zdeňa Jurunina, to je zosobnění toho řezníka, famózní zosobnění řezníka. Jo, on vytušil, on si to dobře přečtl a vytušil, co by měl konat. Je tady dost písniček, je tady dost rituálů, i když jsou samozřejmě ve zkratce ty rituály. A k tomu já zopakuju je a Pitinskýho, který řekl mému synovi, když psal diplomku, řekl Honzo, divadlo má kolikrát opačné pohyby než realita a skutečnost. Čili je to stylizace. S tím musí každý počítat. Ale myslím si, že i tak, když tam nebudou lidi hledat chlupí, že to může poučit, pomoct, citově zasáhnout. Vítaj. Vítaj, Jožine. Držím palce. Děkuju, Tomu, děkuju.